Ahoj, vítám vás zpátky na White Rabbit Channel. Máme tu nový video a dneska se společně podíváme na jednu velice zajímavou novinku, na kterou jsem se hodně těšil. Je tomu teprve pár dnů, co Samsung představil svoje novinky v podobě telefonu Galaxy Note 20, tabletu Galaxy Tab S7, hodinek Galaxy Watch 3 a nebo nových sluchátek Galaxy Buds Live. Pokud jste ještě neviděli video s celkovým shrnutím novinek od Samsungu, běžte se schválně podívat, odkaz máte tady nahoře. A ve videu jsem mluvil taky o sluchátkách Galaxy Buds Live, který mě osobně ze všech novinek zaujaly asi úplně nejvíc. A to hlavně ze dvou důvodů. Za prvý mají velice zvláštní design a přiznejme si, že vypadají trošku divně. Přece jenom takovýhle fazolky, když se tenhle únik poprvé objevil na internetu, nechtělo se mi tomu úplně věřit, ale světe div se, skutečně tady máme. A za druhý jsou to vůbec první kompletně bezdrátový sluchátka od Samsungu, který nabízejí funkci aktivního noise cancellingu. A já jsem byl hodně zvědavý, jak se s tím vůbec Samsung poradí a už v předchozím videu jsem byl dost skeptický, hlavně kvůli konstrukci, protože tyhle sluchátka nejsou špuntový. Neucpou vám zvukovod, máte je daný jenom v tom boltci a tahle konstrukce plus noise cancelling, to nejde moc dohromady. Takže dneska si řekneme, jak se s tím Samsung vůbec poradil. A mám pro vás malý překvapení. Pozor! Haha! Pohled pěkně takhle ze zhora. A tohle jsou nový sluchátka Samsung Galaxy Buds Live. Můžeme se podívat na nějaký základní údaje, například ergonomický design, výdrž 6 až 21 hodin, přičemž těch 6 hodin mají ty samotný sluchátka a 21 hodin je kombinace sluchátek i s tou nabíjecí krabičkou. Máme tady 3 mikrofony, které se starají o ten aktivní noise cancelling a zároveň čistější kvalitu při hovorech a potom samotný aktivní noise cancelling. Takový hlavní prvky, které tyhle sluchátka slibují, a samozřejmě na ně pracovala divize AKG, kterou Samsung už před hromadou let koupil. Samsung přímo na krabičce slibuje, že by ten aktivní noise cancelling měl odfiltrovat až 97% okolního hluku na těch nejnižších frekvencích. A to je hodně sebevědomý tvrzení, tak si schválně řekneme, jak si to vůbec vedlo. A teďka se podíváme na ty samotný sluchátka. Tada, tohle to jsou ony. Hezky malinká, sympatická krabička. Takhle pěkně čtvercová, krásně padne do ruky i do kapsy, není nějak zvlášť tlustá. Na jedné straně máme nabíjecí USB-C konektor, ze spoda potom cívku na bezdrátový nabíjení a když tu krabičku otevřem, tak tady máme samotný sluchátka. Tohle jsou Samsung Galaxy Buds Live. Jedny z nejvíc divně vypadajících sluchátek, který jsem kdy viděl. Jinak v krabičce kromě samotných sluchátek najdeme ještě nabíjecí USB-C kabel a takovýhle náhradní gumičky, kdybyste náhodou měli trošku větší uši a ty sluchátka vám tam nezapadly úplně perfektně. Galaxy Buds Live mají opravdu hodně zvláštní konstrukci. Jsou to takovýhle malinkatý fazolky, opravdu velice zvláštního tvaru a na první pohled není člověku úplně jasný, jak se do toho ucha vlastně strkají. V krabičce potom vidíte dva nabíjecí piny, které nám dopadnou tady na ty nabíjecí plošky a každý sluchátko má na sobě několik různých prvků. Z vnější strany tam můžeme vidět dva mikrofony a výstup basového kanálu, což je vlastně taková speciální ozvučnice zabudovaná do těch sluchátek. A tady uvnitř potom vidíme infračervený port, pomocí kterého sluchátka poznají, že je máte v uchu. Další vzduchový výstup toho basového kanálu, dva nabíjecí konektory a tady ta malinkatá mřížka je výstup samotného měniče. Ten má průměr 12 mm, Samsung to dával dohromady samozřejmě s AKGčkem, takže by tam měla být zaručená nějaká kvalita zvuku. A po mých zkušenostech s Galaxy Buds Plus jsem si jistý, že po zvukové stránce tady nebude vůbec žádný problém. Tahle malá gumička kolem kontaktů se dá sundat a vyměnit za tady tu větší variantu, tak aby vám to líp sedlo do ucha. A potom to vypadá nějak takhle. A teďko vás určitě zajímá, jak se ty sluchátka vůbec dávají do uší, tak dávejte pozor. Nestrká se to dovnitř do toho zvukovodu, ale dáte je jenom do toho vašeho boltce. Takže jednoduše to dáte takhle dovnitř a tou gumičkou to zaháknete takhle za tuhle tu část ucha. A rázem to máte stečený v uchu a drží to tam překvapivě pevně a překvapivě pohodlně. Ani po několika hodinách mi z toho nebolely uši. A musím říct, že v oblasti peckových sluchátek jsou tohle asi ty nejpohodlnější sluchátka, které jsem kdy v uchu měl, když se podívám na tu peckovou konstrukci. Protože když to srovnám třeba s klasickýma AirPodama, tak z těch mě vždycky bolely uši, stejně jako z většiny ostatních pecek. Zatímco tady je to usazení prostě příjemný. Máte jistotu, že to tam drží, nemáte strach, že to vypadne, takže myslím, že třeba i na sportování úplně bez problému, i když tady je malinkatý problém s odolností. Má to odolnost jenom IPX2, takže žádný větší déšť tomu rozhodně nedoporučuju, ale trošku potu by tomu nemělo vadit, takže třeba na nějaký běh nebo cvičení v tělocvičně, proč ne? Protože v tom uchu to fakt drží hodně dobře.
No a ovládání sluchátek a jejich nastavení pak probíhá pomocí aplikace, která se jmenuje Galaxy Wearable, pokud máte Android telefon, anebo Galaxy Buds, pokud máte iOS. Můžete je tedy bez problémů používat jak s Androidem, tak i s iPhonem. A ta aplikace je poměrně povedená, můžete tam nastavit hodně různých detailů, máte tam aktivování toho potlačení šumu, můžete se nastavit nějaký equalizer, nastavení dotykového ovládání, co má který sluchátko dělat. Já mám nastavený, že na podržení pravýho sluchátka se spustí Spotify, na podržení levýho se aktivuje aktivní noise cancelling a potom jsou tady nějaký další funkce, různý vyrovnávání okolního tlaku a nebo herní režim, který by měl mít za úkol snížit odezvu těch sluchátek, ale řekněme si upřímně, na hraní té sluchátka nejsou moc ideální, protože ta odezva tam přece jenom nějaká je. Při sledování videa tam není fakticky znát, to prostě nepoznáte, ale při hraní tam ty jednotky milisekund prostě můžou dělat rozdíl. No tak jo, jdeme si schválně něco pustit a se vyzkoušíme, jak ty sluchátka vlastně hrajou. Schválně, jestli uslyšíte, že hrajou ven z uší. A tohle je hodně na hlas. Ale sakra. Tohle je příjemný zvuk. Ty sluchátka hrajou velice příjemně, čistě. Samozřejmě ta charakteristika je tady určená trošku tím tvarem, jsou to prostě pecky, nemáte ucpaný zvukovod, tudíž ten zvuk má trošku víc prostoru. Ale tohle je prostě příjemný. Ty lusknutí tam slyším krásně zřetelně, možná by to mohlo být trošku prokreslenější v těch vyšších středech a v těch vejškách. Ale basová složka... Basová složka je tady překvapivě pevná, na to, že to jsou peckový sluchátka, který často mývají s basama problémy a můžou moc tlačit na pilu, že se tam snaží ty basy dodat, až to potom zní divně, tak tady to je fakt příjemný. Jako jo? Jako po zvukové stránce jsou Galaxy Buds Live strašně příjemný sluchátka. Používáme už několik dní a opravdu na zvuk si prakticky nemůžu stěžovat. Možná dynamika by tady mohla být trošičku lepší, v těch vyšších tónech by to mohlo být trošku zřetelnější, ale jinak opravdu suma sumárum, nemyslím si, že by tady s tím zvukem mohl být někdo nespokojený. Nicméně tady narážím na dva pro mě docela zásadní problémy, respektive hlavně jeden. Protože za prvý ty sluchátka tou svojí konstrukcí jsou zajímavý, jsou dobře ergonomický, krásně sedí do uší. To je všechno super, ale jsou hodně malinkatý a manipulace s nima je taková sousou a už se mi několikrát stalo, že mi prostě vypadly z ruky. Smějte se AirPodům jak chcete, že vypadají divně a tak dále, a ta tyčinka, díky který je prostě dáváte do ucha a vyndáváte ven, je prostě praktická, díky tomu se s nima dobře manipuluje. U Galaxy Buds Live mi něco podobného zkrátka chybí, nepracuje se s nima úplně dobře, jsou hodně malinkatý a když máte jenom trošku olšový ruce, tak vám prostě spadnou. Ale na to by se možná dalo zvyknout a jakmile se vám to dostane do ruky, tak je potom budete ovládat bez problému. Druhý, mnohem závažnější problém je tady aktivní noise cancelling. Jak určitě víte, aktivní noise cancelling je funkce, která poslouchá vaše okolí a do sluchátek posílá opačnou fázi toho zvuku, takže se vám potom zdá, že je vlastně ticho. V ideálním případě by to mělo 100% odstranit váš okolní hluk a neměli byste slyšet vůbec nic. A už v předchozím videu jsem říkal, že mám poměrně velký obavy, jak si Samsung poradí s tou peckovou konstrukcí, kdy nemáte ucpaný zvukovod a hromada zvuku se do těch uší dostává skrz ty sluchátka a zároveň to chce zkombinovat s funkcí aktivního noise cancellingu. A bohužel ty moje obavy se tady naplnily. Funkce aktivního noise cancellingu u nových sluchátek Galaxy Buds Live je podle mě zkrátka joke. A bojím se, že to tady fakt jako hraničí i s matením zákazníka, protože když si tady vyzkoušíte ty sluchátka s aktivním noise cancellingem a bez něj, tak tam v 90% případů neslyšíte vůbec žádný rozdíl. Zkoušel jsem to v různých dopravních prostředcích, v metru, v tramvaji, ve vlaku, tam to neudělalo vůbec žádný rozdíl. A jediná situace, kde jsem slyšel nějaký znatelnější rozdíl potlačení toho hluku, bylo na ulici, když byla nějaká větší doprava, tak ty nejnižší tóny, takový to úplně hučení, když prostě ten valivý odpor pneumatik a podobně, tak to dokázalo trošku potlačit a slyšel jsem tam nějaký rozdíl, ale
při běžném používání ten rozdíl prostě neslyšíte. Hodně mi to připomíná situaci kolem Huawei FreeBuds. Ty jsou taky peckový, taky slibovali aktivní noise cancelling, ale funkčnost tam byla úplně někde mimo. A to samý platí bohužel pro Galaxy Buds Live. Kvůli aktivnímu noise cancellingu tyhle sluchátka v žádném případě nekupujte a dělejte, jako kdyby tady vůbec nebyl. Protože fakt ve většině případů to prostě nepoznáte a ta funkce tam nefunguje tak, jak by měla a tak, jak od aktivního noise cancellingu zkrátka očekáváte. Pokud budete hledat sluchátka s aktivním noise cancellingem, podívejte se po nějakých náhlavních Bose, Sony, AKG a tak dále. Případně po špuntových, jako jsou Apple AirPods Pro nebo ty sluchátka od Sony s tím šíleným názvem, nechtějte ho po mně, tam se vám dostane to, co očekáváte, zkrátka kvalitní odstranění okolního hluku. U Galaxy Buds Live tohodle bohužel nedosáhnete. A je to zkrátka daný tou konstrukcí. Já jsem to říkal už předtím, že z toho mám strach. A potvrdilo se to. Peckový sluchátka a aktivní noise cancelling nejde dohromady. Nebo minimálně zatím ještě nikdo nepřišel na řešení, aby to fungovalo. No a tím se zároveň dostávám k ceně, protože Samsung Galaxy Buds Live stojí nějakých 5 500 korun, něco přes 200 eur. A říkal jsem už v předchozím videu, že jestli je to hodně nebo málo, bude dost záviset na tom, jak bude ten aktivní noise cancelling fungovat. A s přihlédnutím k tomu, že ten noise cancelling prostě nefunguje. Musím zkrátka konstatovat, že Galaxy Buds Live mají přepálenou cenovku. Zhruba od 1000 až 1500 jsou trošku mimo, než bych si představoval. A když je přímo porovnám s Galaxy Buds Plus, což jsou fantastický sluchátka, který dneska seženete už za 3 500 korun, nějakých 130 eur, tak ten rozdíl 2000 mezi tady těma dvouma sluchátkama, tady zkrátka nevidím nějaký ospravedlnění u Galaxy Buds Live a nevidím tady žádnou tak velkou přidanou hodnotu, která by dokázala obhájit takovýhle cenový rozdíl. Pokud Samsung dokáže trošku snížit cenu o nějakou tisícovku zhruba na 4 500, možná ke 4000, tak Galaxy Buds Live budou úžasný sluchátka. Mají fakt skvělou krabičku, je krásně povedená, skvěle padne do kapsy, nabíjení přes C-čko, bezdrátový, skvělý spojení s telefonem, krásně sednou do ucha, mají velice dobrý zvuk. Hodně se mi tady v tom líbí a pak ještě nějaký další pokročilejší funkce v rámci aplikace Wearable, to všechno je super a kdyby ta cenovka byla trošku nižší, tak bych se nebál doporučit. Ale do té doby se bojím, že budete muset asi počkat, anebo zvolit nějaký jiný. Pokud vás zajímá, jak se bude vyvíjet cena u Galaxy Buds Live nebo Galaxy Buds Plus, běžte se podívat do popisku dole pod videem, kde najdete odkaz na Heuréku a tam můžete porovnávat ceny mezi jednotlivýma obchodama a třeba tam vychytat, až se cena Galaxy Buds Live o něco sníží. Pak už budou rozhodně zajímavější. To je každopádně za mě pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Napište mi schválně do komentářů, jak se vám nový sluchátka Galaxy Buds Live líbí a co říkáte na ten jejich design. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál Whiterby Channel na tlačítku tady dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.